Tak vás srdečně zdravím, když myslím srdečně, tak myslím, že bych nejradši vzal tomahawk, vyříznul vaše srdíčko a no, položil si ho na stoleček, aby mi hezky dělali takovou dekoraci. A jak jistě víte, tak zítra nám vychází Far Cry 3. Neoznamoval jsem to v žádném let's play, ale budu jí mít, chci na ní udělat let's play, jsem na tu hru dost natěšený, hlavně kvůli tomu, už jsem vám někdy říkal definici šílenství? No, kvůli tomu prostě. Bude to pecka, jako každá hra, kterou budu let's playovat, protože já si vybírám jenom kvalitku. Samozřejmě, nebo teda aspoň doufám, že to bude kvalitka. A chtěl bych si, než se pustím do hlavní mise, který jsem zjistil, že je tady ve městě, že nemusím vůbec jít nikam pryč. Z města přímo, zatím teda aspoň. Je to označení jako hlavní mise, takže to asi bude třeba jenom první část, nevím sám. Tak nejdřív bych si chtěl tady oblíst asi 3 vyhlídky jenom. Co nejrychleji to půjde. Když to nepůjde rychle, tak neoblezu žádnou. Kašlu na to potom v tom případě. Ohledně toho Far Cry. Vychází to teda zítra v pátek. Nevím, jestli ten let's play ještě uploadnu dneska. No prostě v pátek. A jak víte, tak o víkendu se snažím být sakra nemotornej. O víkendu se snažím být hodně aktivní v natáčení let's playů. A vím, že teďko o Assassin's Creed 3 je hodně zájem, ale musíte vzít v potaz to. Musíte vzít v potaz to. No tak. Ty vole. Celá salvička. Zase to možná nebude zase tak dobrý nápad. Možná bude lepší utíct. Uf, ještě jsem neslítnul. Takže, já se snad nedostanu k tomu, co jsem chtěl říct. Další tupec. Skopni ho, výborně. Tak a už na to sakra vylez. A nejdřív si chvilku počkáme, abych to mohl dopovědět. Tedy, vychází v pátek a vím, že teda o Assassin's Creed 3 je zájem a byli byste rádi, kdybych o víkendu točil jenom Assassin's Creed, ale budu vás muset zklamat, protože chci si rozehrát pořádně to Far Cry, znáte to. Vždycky prvních pár partů, hlavně úplně první part a takhle, má největší sledovanost a přiláká spoustu nových odběratelů, tudíž mě musíte chápat, že se chci dostat k co nejširšímu publiku, což mi doufám Far Cry 3 umožní. Z toho důvodu, že vlastně na všechny platformy vychází ve stejný den, ne jako Assassin's Creed, kdy vlastně sice jsem začal točit hned druhý den od vydání, ale jenom PC verzi, která třeba nezajímá tolik lidí a ty, který byli, ty z vás, který třeba zajímalo Assassin's Creed 3, tak jste se už dávno podívali na PlayStation a Xboxovou verzi. Ačkoliv i ty zhlédnutí na týhle z té mojí PC verzi jsou skvělý, za což vám samozřejmě děkuju. Nicméně u Far Cry to doufám bude ještě lepší. Pokud se mi tedy povede vydat první part hned, jak přilítnu domů v pátek a hnedka se do toho pustím. Doufám, že mi to vyjde. A díky tomu, že to vyjde, že to na všechny porty, všechny konzole to vychází právě v pátek, tak budu jeden z prvních, kdo českých let's playerů, kdo na to udělá. Právě aspoň tu první část minimálně. Což mi doufám teda zajistí zhlédnutí pořádný a nějaký nový odběratele, který zase očekávají trošku jiný žánr her, než třeba jenom ten Assassin's Creed. Střílečku jsem měl snad jenom toho Dooma, bože, já mám rád střílečky. A žádnou jsem takhle Borderlands, samozřejmě, ale to bylo zase mixnutý, ale jo, tam se střílelo furt, ačkoliv to bylo mixnutý RPGčkem, tomu nemůžu upřít Borderlands, to fakt ne. Ještě mě napadlo, že si přece jenom počkat, co jsem to, jo, dobrý, už jsem se lekl. Že si přece jenom ještě stáhnu ty hlasitosti.
Takhle. Ono přece jenom ta hra je docela dost hlasitá. Tak, další synchronizovaná vyhlídka a poslední je hnedka tady kousek. Tak, tam to taky hodíme. Nebo teda ne poslední, ale poslední z těch, který chci tenhle let's play navštívit. Tu bude tamhle to na kopci, že? To je docela elegantní, taková změna od těch klasických struktur, kdy se jenom, to je po každý barák. Beacon Hill! Raději bych teda měl Bacon Hill. S tím, že bych tamhle vylez a v tom, co je tam zavěšený, by byla hromada slaniny. Connor by se nabaštil. Prostě starodávný pokrm indiánů. No ale to už je asi jenom v mojí fantazii. No, co tu děláš, Connore? Jsi si jistý, že takhle se tam jako leze? Já nevím. Já bych řekl, že ty trotle. Já to radši vezmu tudy, protože pak se s tebou tam nahoře otočit jak posrání. Aha. Jasně, chápu tě, no. Tak, teď? Tak. Nebudeš mi sabotovat můj let's play, Connore. S Edziem jsem už skončil. Pokud to ještě nevíte, pokud sledujete jenom Assassin's Creed 3, tak dnes jsem vydal úplně poslední, no, nevím jestli já budu mluvit radši o čtvrtku, protože fakt nevím jestli tohle video uvidíte ve čtvrtek. Ve čtvrtek jsem vydal poslední část Let's Play na Assassin's Creed Revelations, tudíž to je můj čtvrtej dohranej Let's Play. Už? No jo. Tak, jo. A tady už máme tedy ten náš slibovaný hlavní mise. Je tam napsaný, tak to musí být hlavní mise. Pokusím se tam dopravit co nejrychleji. A jo. Já si furt nejsem jistý. Jestli jsem na něco nezapomněl. Poraďte, hoši, poraďte. No já vím, já vím. V komentářích mě určitě sjedete, jestli jsem na něco zapomněl, ale to už bude bohužel pozdě trošku. To je takovej ten problém. U nahrávání let's playu, ale co? Budete mi prostě muset věřit. Počkat, to je truhla? To by bylo na škodu. Jí tady, a co je tohle? Do našeč? Ten je nějak moc rychlej. To jsem ani nestih pořádně zareagovat, pro tentokrát ho necháme žít. Tak, tady to máme. Ano, jasně, zase naše páčiníčko. Jak jistě víte, tak Connor tohle, co to se naučil. Tadam, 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 pojď zámečku, pojď, rozsekej se. Ha? Tak výborně, a co tu máme? Křesadlová pistole král. What the fuck? Kde ji máme? Asi, no, nevím jestli... Určitě potom, samozřejmě později ve hře budu mít pistole, to je jasňačka. To je tutovka, to by bylo jinak zbytečný strádání, ale teď fakt si nejsem jistý. Určitě ji mám v inventáři a bylo tam i 800 páďo navrch. A jak víme, tak na začátku za hitema jsme kupovali křesadlovou pistoli za 2 litry, myslím, u obchodníka. Takže i kdybych ji teď nemohl použít, tak si ji buď nechám, abych potom nemusel takovou tučnou sumu platit, anebo bych si ji mohl rovnou equipnout, že? A nebo prodat. No, už to vypadalo, že to nebude, že tadyhle ten skok nedopadne dobře. Kůň. Ty jsou až, proč jsou vždycky takhle ve středu toho města? Je to sice logický, ale pro potřeby té hry to není tak hezký. Almanach? To zní jako výzva. Co je to tady? No jo, náš oblíbený výtah. Kde seš? Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak tohle byla rychlovka, že?
S tím výtahem jsem s ním totálně vyjebal. A 34, tak to už poslední nám jenom schází. Tak. Hoši, klídek. Teď nemám, fakt nemám teď v zájmu se s váma rvát. Moc rád bych to udělal. Dom Paola Rivera. Takže... Počka. Tak přece jenom pojedu přes ten přístav, tak já už jsem fakt z toho docela... Já už to nechápu. Tak co je za problém? Co to sakra... furt teda s tím ale mají? Wow. Nice. Když teda tady mě nenechaj. To jste jako fakt hoši. Tohle vám přijde vtipný? Mě tady nechává. Tak já nemůžu nikam jet, ale přesto to mám označený jako hlavní úkol. To fakt díky teda. Teď jsem úplně zbytečně zase běžel. Když stejně budu muset jít sem, no tak označíme si tady tu rozhlednu. Vyhlídku teda, no. No, aspoň že mám toho koně. Tento. Celkem urychlý. Takhle to bude teda trvat dost dlouhou dobu. Všech celý kompletní let's play na Assassin's Creed 3, jestli to bude furt chtít tadyhle to cestování. A vůbec, se podívejte, máme tohle to je 11. part a... Jsem furt Lamka Connor, ne ten obávaný zabiják. Jsem kluk, který teprve vyjel z drogový z vesnice, kde mají opravdu rádi určitou zelenou bylinku. To mě zajímalo, Connor musí mít pěkný absťák, teda potom, co jim schořela vesnice, nebo teda spíš potom, co jí opustil. Protože takový hulení, co tam měli. To na vás zanechá stopu. Žádnou dýmku míru jsem u něj ještě od té doby neviděl. Asi má prostě silnou vůli, anebo si řekl, že nic jiného stejně nezbývá. Tak takhle zalidněnou ulici jsem ještě neviděl. Na Václaváku není tolik lidí. Sice tam nejsou koně, ale to není nic na tom počtu lidí. Tak tady jest to už je neobjevená. Oblast, tak tady už musí být ta vyhlídka. Doufám, prosím. Buď tam, buď tam, buď tam. A to už vypadá jako hraniční oblast. Co krásně, musím napít, mě nějak vyschlo. Ty vole. Je to ono? Je to ono. Samozřejmě, že jo. A koníka si strategicky necháme vedle. Vedle tý slámy. Běž se třeba najíst jako tam ten retardovaný kůň ještě z minula. Tak. To už je snad čtvrtá nebo... No. Buchví koliká ta vyhlídka, která má úplně stejnou strukturu. Vždycky tady ten kříž na vrchu nebo něco podobného. Všechny ty modlitebny jsou stejný. Tak, tref se. Ne, neskákej na místě, zkus trošku dopředu, Connore. Connore! Connore? Počkat, co to mačkám vůbec? Já jsem idiot. Jsem se posunul na kláve... Ne, neutíkej mi. Pojď. Já vím, že si... Ty bastarde, jsi tam chtěl nalíst pode mě, aby mě to sundalo, abych spadnul na tebe, ty nácku jeden. A Almana. Bohužel jsou nahoře i Britové. To by se mohlo... Ty vole! Kámo, ty jsi úplnej koňomrt, to je hrozný. Koňomrt! Ha, mám ho. Ani jsem nemusel nějak zbudit.
pozornost. A tohle je zase jiná kolekce. Jedna ze čtyř, no to je skvělý. Tak to je úplně nová sbírka. Moje řady Pokémonů se právě rozrostly, sběratelské kartičky pokračují na další stránce. Ačkoliv předchozí nebyly doplněny. To je tragédie. Co? Další vyhlídka? To se označilo automaticky? To zní docela chytře. Nemůžu bych si ji označil sám. Já už ani nemám ponětí, co dělám, ale... Jedno je jasný, je to ztráta času. Tak, no, zapouzuj nám na dalším kříži, tak výborně, Connore, trošku to urychli. Nemusí být okolo tebe ten epický objezd, no jasně, chápem, jo. Je to moc cool, je to nice, tak, kde máme to se, námhle. To jste vždycky tak těsný s tou střechou. Koníku! Nějak ti svítějí oči, hele, kámo. Jsi vůbec zdravej. No, když tak mi po cestě chcípneš, co? Ochranáři se nezblázní. Tak, jenom zkontrolujeme směr. Dá, super, už jsme u konce. Teda, no. Řekněme, že už skoro jsme na hranicích. Hop. Teď budeme muset asi... Jo, tedy zase budeme muset projet branou. Bude tady hnedka. Bingo. Už se naučili celkem uhýbat. Za to tyhle vesničani moc ne. Taky to podle toho vypadá. Sklapni. Nemám náladu vás poslouchat. Tady už jsme projížděli za Heathema. Ale sakra, tak já myslím, že to bude kousek a... Už tedy tamhle, že to musí být, to je ono. Kdybych mohl jet lodí... Tak pohodička, no, ale ne. Prostě... Kurva, loď mi zakažte, protože jsem cika... Indián. Nechtěl jsem vůbec říct tamto slovo na co. Nejsem žádnej rasista. Jděte do hajzlu s tímhle s tím, vůbec to na mě neskoušejte. Oni jsou rasisti, oni nemají rád, prostě diskriminují úplně Indiány a kvůli tomu mě nepustili na loď. Která by mi... urychlila celý tady ten let's play. Ale ne, no a samozřejmě mi zase čmajzli koně. Proč mi to dělají? A nebo možná, počkat, teď když nad tím tak přemýšlím, on nevypadal moc zdravě vlastně, takže asi bych řekl, že na té loadovací obrazovce chcípnul a jsem sem vyjel už bez koně. No jo no, to se pestě stává, v životě dobrodruha. Teďko se asi Connor posere zimou. Teď vidíte jeho mužnou hruď. To je známka toho, že je málo oblečený. Ah, králík. Ty jeden zmrde. No, někde čmajzneme hned co nejrychleji z dalšího koně. Jako za Heathema. Pozem králíku. Oh! Já jsem ho fakt svýmul. Tak, střeba ven, Connore. Tohle jsme dlouho nedělali. Lovecké výzvy, úžasný. A někde tady musí mít, no jo. Už tady na mě čeká další podvyživená brzo mrtvola. Tak, jak je to daleko? To si snad děláte kozy. Proč jsou tady všude ty vyhlídky, mě stejně nezajímají. Usedlost, no jasně. Počkat, co to tam bylo? A, ah, kašu na to. Já vím, že můj kůň má určitou výdrž, ale bohužel si ji prostě budu muset vylepšit. Liško.
Nazdar. Ty dnešní zvířata. Tak, asi tak. Ještě takhle ulovím jelena a mám kolekci celou. Co to bylo? Kde je ten jelen? Králíci samý. O ty nikdo nemá zájem. Najednou ho popoháníš nějak rychle, co ty línej bastarde. Johnstown. Tady je nějaký městečko vůbec. Jsem si minule teda nevšiml. Maximálně. Do prdele. S tím vlastně jsem nepočítal. A vidím tady na minimapě péro. To bych si mohl vzít, když už jsem ten indián, péro milný. Jenom tam hodně přeskáču. Do prdele! Jak mu to mohlo uklouznout? To je to takovej lafasák. Konore, ty vole, já myslel, že v tomhle tom máš sakra praxi, tak. Fakt? Dvě ze dvou? Koníku! Jej, ty nube! To byla zrada od tebe, ty bílosrstej zmrde. Pojď sem. Tak. Za tresty teď utáhám k smrti. Ani nenechám ty cikány, aby tě ukradli. Tě prostě sejmu. Tě sám vlastnoručně odkráglu. Ty do tohle to už musíš přece přejít. Pojď. Vždyť je to... Já tamhle most, no. A stejně. Mě zdržuješ úplně maximálně. Další liška. Ups. Až teď jsem ji objevil. Já myslel, že už jsem ji jednou sejmul snad, ne? Tak asi ne, no. Tak a teď řekne. Byla tu liška. Oh, nepovídej. Co pak je kluci, nějaký problémy? Já bych řekl, že ne. Tak. No, nemohl bych si přece nechat let's play bez toho, abych procvičil svůj tomahawk. Taram. Ten už se nepostaví. A jedeme dále. Kozy mu nebudu vraždit. Za stolik jich nemá. Prostě páreček. Páreček kos, samozřejmě. Co je tohle z toho za klikatou cestu? Co to kurva? Kudy já to jedu? Ale jedu dobře. Tak to prostě tady si jedu dolů a kašu na to. Hoši tady mají pravidelné hlídky, jo. No jo, vlastně, tadyhle to je pod... Tadyhle je přece to místo, kde jsem skákal. Tak, padejte, hoši, já jdu taky. Wow, už to vypadalo, že se rozjebe volet, nebo tak něco. Ale měli jsme kliku. Tak. Teď už jenom potřebuji vědět dobrou zprávu, že to není ve vejšce celýho. Je to ve vejšce. To prdele. V této hře nemůže... Já to nechápu. Tohle to prostě nechápu. Ta hra je jednoduchá. Naprostě dělaná hezky na konzole, tak aby to šlo všechno ovládat pohodlně a v podstatě se vám tady nemůže nic stát. Ale na druhou stranu je tuhá jak zmrzlý hovno v ohledu toho, když musíte najít kurva co nejrychlejší cestu a
Hlavně i to plížení. To jsem teda failoval. Naštěstí od té doby žádný nebylo. Asi si to zapsali do deníčku. Řekli, že mě nebudou trápit. Tak, přechod do další oblasti. No jasně, že chci. Jestli tady tu cestu muset absolvovat furt. Musím přijít na nějaký rychlý cestování. To přece není možný, aby to tady nebylo. Teda, kromě přístavu posranýho, kam mě nechtějí vzít rasisti. Tak, tady už víme, že je dole. Hromada větví. Tohle neskoušejte doma. Seno by vám ještě možná prošlo, kdyby ho bylo hodně. Ale větve. Větve můžete zkusit, ale budete si vytahovat třísky z každého záhybu na vašem těle. A to nemluvím o tom, že si přelámete kosti. To je vedlejší, horší jsou ty třísky. Třísky za nechtama. Do prdele, teď jsem zhnusil sám sebe, to se mi povede docela málo kdy, ale když už jo, tak už jo. Jak daleko je zase do hajzu ta usedlost? Do prdele! A hádejte, co je hnedka vedle usedlosti. Já vám to povím. Je to kurva přístav. Je to úplně přístav jak kráva. A počkat. Rychlé cestování. No a jako co? Rychlé cestování se použije jak? Podíváme se možná, že je na to nějaké speciální tlačítko, ne? Nebo já fakt nevím, já jsem zoufalej, tak se na něco podívám. Tohle to určitě není ono. Interakce, ne. Menu mapy, pozastavit přesný režim, rekruti. Ani hovno. Jenom samý kokotiny v tom ovládání. Budeme tedy spolehat na to, že na to buď přijdu sám po nějaký době, anebo mě vy sjedete v komentech, jak se to dělá a dělat se to má. A nebo, že mi to poradí nějaký šikovný, opravdu včas umístěný tutoriál ve hře. Což už teda přestávám pomalu doufat. To je špatný. Možná musím mít jenom ten přístav jakože objevený, ne? Jo. Můžeme vyzkoušet, jaký by to teď bylo. Kdybych se chtěl vrátit zpátky do Bostonu, jestli by to fungovalo. Proč ne, že jo? Kde je ten přístav? Do prdela, až na druhé straně. Tak to budeme muset zjistit někde jindy. Bitch, please. Ne, proč má furt tenhle zvyk takhle tam líst? Dveře se otvírají jinak. Tak, konečně mám, no, návrat ztraceného syna, to bych řekl. Spíš návrat ztraceného mamrda, který... And what would you do when you found him? If you found him. You're a boy with a few months of training. Oh. He's a man full grown who spent decades honing his skills. If you're going to stand a chance against the Templars, you're going to need these. Naše oblíbené. Go on before I change my mind. Jako na zavolanou. Co máš za problém? No jo, dobře, už běžím, tak. Na dvojce už máme hezky
Hidden Blady, oba dva. Výborné. You, sir, please, help. He's going to die. Kdo pak umře? Rád bych běžel, jenže náš let's play je u konce. Bohužel. Budete to muset vydržet. Vím, že tadyhle ten let's play jsme to neudělali moc, ale jak vidíte, tak prostě je to bohužel o tom, že se musí hodně běhat. Chtěl jsem si taky objevit pár těch věží v Bostonu, takže proto. Zítra Far Cry. To bude hlavní bod. Nevím, jestli se dostanu vůbec k Assassin's Creed 3, ale o víkendu určitě dostanete svoji dávku. Nicméně hlavním objektem, na který se budu soustředit, bude Far Cry. Nemůžete mi to mít za zlý, vysvětloval jsem to. Každopádně doufám, že zůstanete věrný Assassinovi, který ho jako všechny let's playe dohraju do konce. Do let's playu teda, aby to bylo přesný. Jako vždycky, díky za odběry, už jsme přesáhli jsme magickou hranici 200. Je vás už přes 200, což je výborný. Když jsme začínali Assassin's Creed 3, tak vás bylo 160 něco. Takže si vemte, že během těchto z těch 10 let playů, 11, na Assassin's Creed 3 se váš počet zvýšil o více jak 35 lidí. To je úplně skvělý a navíc to furt ještě dál roste a zájem je velký. Je to asi snad nejsledovanější let's play od Dishonored. Za to fakt moc díky. A já se vám teda pokusím pokusím tím odměnit tou nejlepší kvalitou, skloubenou s kvantitou vydávání videí. Díky za to, že podporujete Agraela, moje alter ego. A on se loučí a já taktéž.